jistotu pro Jarouška. Tady je Zdráhal v dobré pozici a je vyrovnáno. Čas 20:48, tak ta první litvínovská akce ve druhé třetiny 3-2. Tady ještě jednou vidíte, jak Mábot navázal obránce na sebe. Obránce Jeremyho Vlejna, no a Zdráhal měl hodně volného prostoru a dostal dobrou přihrávku od Richarda Jarouška. Do výstroji Samsona nepodá, dopředu je Hanzl. Nechal mu tam ještě Zdráhal. A jeho zakončení končí za zády Karla Vejvelky. Thank you.